Tísňová linka policie, dobrý den. Dobrý den, prosím vás, přijeďte. Naproti v ulici se perou tři chlapy, je tu strašně krve, mají nože. Pojďte sem, ten jeden umře, nevypadá to dobře. Řekněte mi prosím adresu, kde jste. Přesnou adresu nevím. Podívejte se kolem sebe, zda vidíte název ulice nebo sloup veřejného osvětlení. Vidím sloup. Přečtěte mi z něj to černé číslo. 8357 79. Jste v ulici Americká. Hlídky už jsou na cestě k vám. Pokud je to možné, pokuste se přivolání na linku 158 předat co nejpřesnější informace. Co se stalo, kde a komu. Usnadníte a hlavně urychlíte vyslání adekvátní pomoci.